Čau lidi, takže dneska budeme hrát Roblox a nějaké hry, které vymyslím, teď jsem je ještě nepřemýšlel, že dáme asi Pets Go a pak zkusíme Pet Simulator 99. Tam mi kámoš dal strašně moc dobré věci, takže jestli byste chtěl jeho kanál, rybička podržítko CZ. Co to je? Free hyper. Free online. To bude dva. To se možná to tady bude chci to. To moc netryhardím. No jako špatné nebo napište do komentářů. A dáme si soutěž o tyto dva pety, nebo o jednoho. No pak o jednoho a pak dáme o toho druhého. Takže stačí, nemusíte dávat odběr, nemusíte dávat like, jenom já vás netrápím, ale mohli byste dát, mi to nebude vadit jako. A toto dáme, že napíšete svůj nick do komentářů. A to už stačí jen. To je všechno. Tady kolik je mu? 32 000 ten. Tak já jdu asi Pet 99. Tam jsem mega dobrý. Kvůli kámoše, protože ten je nejlepší kámoš a on mi tam dal všechno. Protože mi tam dal huge, no půjči, nebo dal mi ho a pak řekl, že ho chce zpátky, já jsem ho samozřejmě vrátil. Nejsem jako na nic zlý. Že všude je to vajíčko. To není jako to s Petkou napsala. Jdu do pláze, protože jeden chodí častěji nahoře. Mám na nějaké myšky. Jdem do shopu. Buď jsem to převrátila. To nevadí. Kdybyste se někdo ptali, na čem hraju, tak je to na mobilu, protože můj počítač mám špatný. Kam 15 000, kolik by to? 150. A jak vidíte, tam mám 4 miliony, 6 milionů, ale to už jsem utratil. Brácha chtěl strašně nějaké vajece. A no to je ten kámoš, tomu jsem koupil taky vajece, 2 mosty a sobě jsem koupil nějak 3. No ty mám dobré věci. No co je vůbec tady k tomuto? Máme koupit nic jeden. Jen nesnáším. Prostě tím lakerům padá všechno a tím normálním lidem padá úplné hodinko. Nevím, co se tady video skoro není. Ne, jsme něco chvíliku. Zkusíme. To jsem ani nevěděl, že je to Titanic pomalu. Zkusíme nějaký dobré pet, nebo vajíčka, to bude zajímavé content. No, to jsem nechtěl Zkusíme nějaké nejlevnější vajíčko.
jsme tady putuje, jestli to bude zajímavé. Doufám, že nás to teleportne na nějaký dobrý server, na nějaké vajíčko. Tak doufám, že to bude dobré aspoň. Dobrý server. To stojí 50 milionů. Nevadí. Kdo by kupoval tady toto? Když to ani můžeme vypadnout, no. Tak se mají nějaké hovadiny. Čekaj. Ty něco prodám. Ty pety. A můžeme si dát taky soutěž, to. Teď tyto pety, což jsou strašně dobré. Můžeme dát opět co mají 15 hodnotu a stačí napsat do komentářů svůj nick. Jak jsem říkal, nemusíte něco dávat. Zkusíme to. Tyto vajíčka jsem si koupil. Koupil jsem je za 300 což je 150 a míně ten to má hodně 70 level 90 1060 to je můj stánek. Když má někdo vyuče, napište mi, jestli vám nechcete vykrýt z nějaké dobré věci. Za tyto pety 6, teď ukazuji, no, co vidíte, a pak nějaké ty, počkejte, já jsem ukazoval na pojďte, pak TNTčka a všechno prostě. Všechny klíče, pak techno, no prostě všechno. Ještě teď to Android. Tím asi budeme končit a zatím u dalšího videa čau.